já prodávám svoje tělo. A to si cením dost vysoko. Schválně, co prodáváte vy, slušný lidi. Potřizujete všechny svůj čas práci, která vás tak akorát sere. Co chceš si zašukat? Co řešíš? Město nade mnou drží ochranou ruku, musí. U primátora jsem častým hostem. Na členy městského zastupitelstva se mohu spolehnout. Ve všem. Víte, jaký je nejrozšířenější sport mezi Židy? Ne. Oskare. Já se prostě bojím, že sem do Evropy začnou proudit islámové. A my jim nedokážeme ničím živým konkurovat. Co odešla z rána, už netohle.